This one is captain. Ouais. Ouais, but it's solid. The small on the left is my son. Your son? Yes. Grandfather. Já jsem zvědavý, jestli se Němci budou při své premiéře prezentovat lépe než Nizozemci, kteří dostali nařezáno Rusů. Dimitri, putain. A na zemi leží shodně po jednom válečníkovi z každé země a v tuto chvíli to máme 4 proti 4. Ano, dva bojovníci už nepřežili tuhle bitvu. Jenom připomeňme, že musí zůstat na zemi do té doby, než všechno sečtou maršálové. Další Němec na zemi.